Obchodní akademie, Ostrava Poruba, příspěvková organizace. Zajímá tě ekonomie? Chceš rozumět financím, rozpočtům, daním a účetnictví? Pak studuj u nás. Jsme střední škola s ekonomickým a IT zaměřením a nabízíme obory žádané na trhu práce. Naši absolventi jsou skvěle připraveni v teoretické i praktické oblasti. Praxi absolvuješ ve firmách nebo formou bezplatné zahraniční stáže. Získat můžeš mezinárodní certifikáty a osvědčení. Čeká tě prima atmosféra, adaptační, poznávací, jazykové zájezdy i sportovní kurzy. Najdeš nás v Ostravě na ulici Polská. Nabízíme maturitní obory, obchodní akademie a informační technologie. A navíc v atriu školy máme příjemnou relaxační zónu s fotbalkem i automaty na nápoje a občerstvení. Sledujte veletrh středních škol Moravskoslezského kraje.